bezpečnost, samozřejmě změna klimatu, to jsou obrovská témata a my jsme na nich dokázali nalézt shodu nejen s celostátními subjekty, ale i se všemi regionálními. 18 subjektů, to je myslím, že na české politické scéně unikátní situace. Naší filozofií je, že chceme strany, které jsou demokratické, které jsou prozápadní, spojovat a tím vytvořit alternativu vůči hnutí ANO, vůči ODS a vůči Pirátům.